pokusu si ukážeme statickou elektřinu. Budeme potřebovat balónek, sůl a pepř. A něco, o co můžeme balónek třít. Vlnu nebo mortě v mém případě. Vezmeme balónek a začneme ho takhle třít. O. Tady můžeme vidět, že stává. Teď smícháme sůl s pepřem. A přiložíme balónek soli a pepře. A jak vidíte, tak pepř začne skákat nebo se přilepovat k balónku. Tady můžeme vidět, že se pepř nalepila na balónek a pepř a sůl se skoro rozdělili na dvě hromádky.